Ano. Pojď, když do kanálu nahoru. Dobrý. Teď výborný, hezký, ano. A nečekej, až si zvedne hlavu. Už bych běžel. Hezký. Já jsem hledal souvislost s Ano. No, podívej, jak to točí do zvířátku. Ty jo, ale jak to Gabka dělá jako to? Sladně. Prima balerína. A můžeš to, jakmile uděláš ten prima balerinský trik, tak se vyval dopředu, protože pejsek to skočí a bude vyběžet za tebou s termičnou rychlostí na další překážku. Zvířátko se naučilo přelhávat na houpačce samo, takže super. Ještě jednou, bez houpačky nebys to pečku, jo? To je Lončo! No, už jí to chtěla ukázat tu, no, dobře. Dej do bedínky, dej na místo. Rady bohu. V tomhle směru, celá energie přepadla do toho směru, pak se musel vracet. A já chci, aby písní sloupochy, už skáčkal, a je to pak. Dopadne tady. Tak, že tam nestíneš takhle bejt, když jdeš z té jedničky, že jo? Tak jsem myslel zase, že ti připomenu ty manévr těma rukama. Ale jak chceš, nevím. Víš, proč to nejde takhle? To je princip všech těch kaček, kolem toho dohromady. To nejde, protože ty uděláš tu otočku tak, že nejdřív celý to dole, na druhý pozici, že to máte těma ramenama a zadkem z toho přestává do té knihy. Takže to nikdy takhle nezmíte. Takže potom takhle pejsku bude v autu, skákej pejsku. Takhle, v tuhle chvíli. Teď se odráží a pak je... Lepší. Líp.